Dnes vám nabízíme komerční nabídku, a to prodej ubytovacího zařízení. Vítejte v Mikulově, dalo by se říct městě cestovního ruchu. Na 600 metrech čtverečních stojí budova penzionu, přístavek pro kola, ten určitě ocení cyklisti, a vlastní oplocené parkoviště. Patrová budova penzionu má 29 lůžek rozdělených do apartmánů, dvoulůžkových i trojlůžkových pokojů. Stavba byla dokončena v roce 2010. Dále zde máme taky kuchyňku, bar s posezením pro 24 hostů. Jedinečnost nám ovšem také poskytuje velká terasa s výhledem na Svatý Kopeček. A víte co? Přijeďte se do Mikulova podívat. Třeba je toto podnikání připraveno právě pro vás. Těším se na viděnou.